Jenom pro začátek takový motivační obrázek, který se mi nevyjde na obrazovku. Tohle je vývoj ceny bitcoinu vůči dolaru. Jo, teď tam není, ale to osažil. Sakra. Takže je to od roku 2009 do dneška. A tady vidíte první takové jako kicks, tady si všichni lidi trhali vlasy a teď tohle. Jenom kvůli tomuhle není dobrý, když do Bitcoinu jako budete lít úspory, protože nevíte, jestli jako to tady nebude pokračovat zase takhle jako tady, že? Tak, a teď už k té prezentaci. Tak, já jsem si nemohl odpustit, když jsem tady slyšel o tom PGPčku. Jestli PGPčku je zbraň hromadního ničení, tak nevím, co je Bitcoin. Tohle je takový e-shop, kde si můžete za bitcoiny objednat přes Tor, což je anonymizační síť. Různé věci. Skrýčel ze včerejška z noci. Jasně, jsou tam majitelé, hele, tyjo. Books, tyjo, kde to je tady? Books 934, dobře. Tak, jenom, když uživatel používá Bitcoin, je to velmi jednoduché, má nějaký takovýto software, kde prostě dává posílání mincí, příjem mincí. Každý uživatel má nějaké adresy, vždycky se zadá adresa, může poslat nějaké množství. My se budeme zabývat tím, jak ten Bitcoin funguje vevnitř, protože to uživatelský rozhraní je fakt takový jako dost jednoduchý. Co je to vlastně teda Bitcoin? Já jako většinou se říká, že to je digitální měna, digitální peníze, internetový peníze nebo tak něco. Já si myslím, že hlavně to experiment. Je to první takový systém a má tam dost, řekněme, takových ještě věcí, které by se mohly časem ještě fixnout. Je to beta. A je zajímavý, že to není jenom jako ekonomický experiment, ale že i sociologický nebo kryptografie. Ten protokol si zhruba popíšeme dneska. Je decentralizovaný na bázi peer-to-peer, nemá žádnou centrální autoritu, na kterou by šlo působit, aby síť vypla, což je docela důležitý. A má přímo vevnitř skriptovací engine. To asi nestihnu během té hodiny rozebrat, ale potom buď večer v hospodě nebo po přednášce venku se o tom můžeme pobavit, kdo má zájem. Ukážeme si teda, jak takový měnový systém bez centrální autority provozovat. A mimochodem se taky dá udělat díky tomu skriptovacímu engineu takové věci jako timestamping nebo bezpečný zabezpečení transakcí, nebo třeba různý bezpečné sbírky, nebo různý takové půjčky, depozity, kde přímo jako ten uvnitř to v tom protokolu je zadaný, že druhá strana třeba nemůže podvádět, protože je to prostě kryptograficky zabezpečený ty transakce. Dobře, jenom, proč potřebujeme Bitcoin? Když platíte hotovosti, tak je to relativně anonymní, ale blbě se jako fyzický peníze posílají po internetu. Když platíte kreditkou nebo PayPalem, tak ty transakce někde jako hnijou v nějaký databázi, takže jako se archivujou. A navíc bezpečnost tady ty bankovní společnosti PayPal mají tendenci občas někomu zmrazit účet. Třeba asi před rokem byla kauza, že WikiLeaks zmrazili příspěvkový účet. Prostě z nějakého důvodu, pak to nakonec to zrušil, ale prostě bylo s tím, bylo to blbý. A když jsme u toho všechno, to jsou nějaké peníze vydávané nějakým Fedem, Evropskou centrální bankou, Českou národní bankou. A občas se dělou takové věci, jako třeba měnová reforma. A není to jenom jako záležitost minulého století. Víte asi, co se stalo na Kypru, že jo? Skoro předevčírem, kde jim znárodnili část vkladů. Dobře, jak takový digitální měnový systém fungují? Tak úplně první jednoduchá implementace je, že prostě uživatelé můžou vygenerovat zprávu, ve které stojí něco takového. Já posílám tady tomu člověkovi svých 15 korun, podepíšu, pošlu do sítě. No jo, jenže, takový útok, co se s tím může dělat? Představte si, že já tyhle zprávy vyrobím dvě. A teďkonc, která z nich bude platit, kdo jako ty peníze mít bude, kdo jako nakonec ty peníze bude mít, že jo? Já můžu jakoby zaplatit takhle Frantovi, on mi prodá nějaký ty svoje výrobky třeba a potom já vyrobím druhou zprávu, kde ty stejné peníze pošlu někomu jinému a teď jako, když by ty peníze měly oba, tak to jako se nám, to nám jako přebývají v systému peníze, to jako není dobrý. A když by zase jako peníze měly jenom třeba ten druhý, tak jako ten první bude o ně okradený, že jo.
Tak, jak to dělali měnový digitální systémy měnový v 90. letech a na začátku století kolem 2000? Byla nějaká autorita, která si držela u každého člověka, s kterýma penězma může on manipulovat. A když potom já jsem někomu platil, tak ten příjemce té platby se zeptal autority, jestli já tady těma penězma můžu disponovat. Ona mu řekla, že ano, a zároveň si přepsala, že teda od teďka ty peníze nemám já, ale ten, komu jsem zaplatil. A on teda ty peníze přijal. Tak, jaký tady to má problém, že jo? Tak. Na autoritu se nějakým způsobem působit. Ať už silově nebo legálně, aby, když třeba se nám tady ten člověk nelíbí, protože třeba, já nevím, se pak kde je z Wikileaks, tak aby mu ty peníze zabavila tím způsobem, že na veškerý dotazy, jestli má právo disponovat s nějakýma penězma, odpoví ne. Zase, když jsem tady ty slidy připravoval na Linux Days, tak jsem ještě neměl žádný příklad, kdy se tohle stalo. Ale minulý týden zavřeli jednu směrnárnu Liberty Reserve pro prání špinavých peněz, prej. A ta fungovala právě na tomhle principu a stalo se přesně to, co je nakreslený na tomhle slajdu. No? Tak? Takhle? Jo, dobrý. No. A ještě mimochodem, když jsme u té autority, tak někdo musí ty peníze vydávat. No, může je vydávat autorita? Opět na autoritu se dá působit. Takže radši ne. Takže, jak to udělá distribuovaně bez centrální autority? Typicky nějaký peer-to-peer, že se prostě broadcast nějaký požadavek do sítě a teď jako nody, ke kterým jsem připojený, mi odpovědějí. Znáte Storytu, DHTčko a další. Jenže, co když útočník jako si vyrobí hodně nodů, který jako budou lhát? Tak třeba můžeme limitovat, že jako ten hlas, jako tady ten hlas prostě jako ano, má, ne, nemá, je limitovaný na jednu IP adresu. IPv4 je půlka světa za NATem a zbytek IP adres mají jako vždycky třeba /8 takovýhle nějaký různý agentury. Tak to nechceme. V IPv6 tam je těch adres jako strašně moc, tam nevím, jak by se to řešilo, blbě. A taky třeba chceme, aby ta síť šla provozovat přes Tor, protože nám ji někdo může začít cenzurovat. A Tor nefunguje na IP vrstvě, ale na té sípu. Po úroveň vejš, ten žádný IP adresy nemá. Takže čím budeme hlasovat, čím budeme tvořit konsenzus? Výpočetním výkonem. To znamená, že pravdu mají v síti ty nody, který prokážou, že mají nejvíc výpočetního výkonu. Neboli, jakoby se o tom konsenzu hlasuje. Výpočetním výkonem. Jak by to šlo implementovat? Existuje něco jako proof of work koncept. Funguje to tak, že všechny nody v síti řeší složitý matematický problém a když ho vyřeší, tak tím prokážou, že mají nějaký výpočetní výkon. No a pak, jak jsem říkal, se prostě hlasuje a vyhraje ten hlas, pro jehož použití byl největší výkon použitej. Konkrétně v Bitcoinu je to implementované tak, že se brute forceují hashe. Vy máte nějakou náhodnou challenge, v tomhle případě třeba string Linux Days, a teď chcete prokázat, že máte 8 jednotek výkonu. Tak brute forceujete ten hash tak dlouho, až na konci 8 nulových bitů. A protože SHA-256 ještě nebyla minimálně veřejně prolomená, tak to jde jenom tak, že prostě k tomu tý challenge přidáváte nějakou jako nonce, což je třeba nějaký číslo náhodný nebo sekvenční, a prostě vždycky zkusíte zahašovat a vidíte, že vám to nevyšlo. Zkusíte znovu zahašovat, vidíte, že vám to zase nevyšlo. A tady v tomhle případě po 290 iteracích se ukáže, že jako vám to vyšlo. Takže tímhle prokážete, že máte nějaký účetní kód. Bylo to zatím jasný, co? Dobrý. Tak, a teď moc, jak ten protokol funguje vnitř. Klienti jsou nějaký klasický peer-to-peer sítí, každý klient prostě připojený k 8 jiným a navzájem si mezi sebou posílají transakce. V té sítě funguje něco jako broadcast, kdy prostě jeden klient začne posílat broadcastovat transakci a všichni opakují, až se rozšíří po celé síti. A klienti, když tu transakci slyšejí, tak z těch transakcí se stavují něco, čemu se říká Merkle tree. Je to takový stromeček, on vždycky máme transakci a zahešuje. Když ty transakce má dvě,
tak je zahešuje takhle a pak ještě z těch dvou hashů vždycky udělá společný hash. A když jako zase ty transakce má 4, takže má 2 teplých podstromy, tak prostě vyrobí hash tady těch vždycky dvou nahoře. A nahoře je nějaký jako výsledný hash toho stromu. Potom se staví něco, čemu se říká blok. Do bloku se vloží ten hash toho vrcholku toho stromu těch transakcí. A ještě se tam vloží hash předchozího bloku, protože bloky na sebe navazují, to ukážu na příštím slajdu. A pak je tam nějaká ta nonce. To je to číslo, které se postupně inkrementuje a my přes něj vytvoříme ty hashe. A tadyhle to zašeděný musí mít ten hash, který je nižší než nějaký to zvolené číslo. Třeba musí mít na konci, já nevím, 20 nul. Potvrzená transakce? Potvrzená? Ne, to nejsou potvrzení. To jsou transakce, transakce se potvrdí až tím, že se zahrne do bloku, který se vyřeší. To znamená, že se vyřeší ten hash toho bloku. Takže teď ještě ten blok je nevyřešený, klient inkrementuje tu nonce a snaží se, aby mu to vyšlo. A v okamžiku, kdy mu to vyjde, tak ten blok teprve vybroudká stoje do sítě a tím pádem ta transakce se potvrdí. Všechny ty transakce, které jsou v tom bloku. Dílka nonce je tuším 32 bitů, což je při dnešním výpočetním výkonu už pomalu málo, protože kdo má grafickou kartu, na který se takovou nutvořce rychle. Takže se vyrábí ještě něco jako extra nonce. A ta funguje tak, že prostě tady někde jako přidáte nějakou dummy věc. Ono v té hlavičce toho bloku může být ještě víc věcí, může tam být nějaká signatura a nějaký další takové věci. Takže jako těch bitů není jenom 32 v té nonce, ale ještě jako víc. No a ty bloky se skládají do takového řetízku. Na začátku se to odstartovalo nějakým Genesis blokem, je prostě natvrdo zakodovaný v tom klientu. A potom, jak se přidávají ty jednotlivý bloky s těma transakcemi, tak vždycky obsahuje ten blok hash předchozího bloku, potom obsahuje hash toho stromu s těma transakcemi a takhle to prostě jde po sobě. A mimochodem jde to použít tak stepování, protože do toho bloku můžete přidat nějaký svoje data, takže pak můžete říct, že už tehdy, když byl blok číslo 1, tak prostě nějaká informace s nějakým hashem existovala, jenom tak jako mimochodem. No. Takže potom ten blockchain vypadá zhruba takhle, prostě za sebe navazují bloky, každý vždycky má v sobě hash toho předchozího, takže není možný ten blok jen tak jako vyměnit, protože by nepasovaly ty hashe za sebou. A občas se stane nějaký fork, říká se tomu fork, když třeba dva klienti najdou blok ve stejném okamžiku a teď, než se toto sítí pro broadcastuje, tak chvíli se jako neví, který z těch bloků bude platit. Takže třeba, no, ale vždycky ty další klienti se jako vynavazujou na ten. Si vyberou nějaký z těch bloků, většinou náhodně, nebo podle toho, jak to k ním zrovna v tom sítí doputovalo, a na ně jako navážou. A dřív nebo později, většinou to trvá tak jeden, dva bloky, se prostě stane, že jedna ta větev začne být preferovaná a tady to se zahodí. No, a teď, jak se ptal, co je toto potvrzení transakce? Když pošleš transakci, tak v tom klientovi vidíš postupně, že ta transakce prochází stavama. Unconfirmed, to je, že jenom byla vybroudka stavaná do sítě, to znamená, že klienti mají v těch stromech, ale ještě není v žádném bloku. A potom, když se dostane do prvního bloku, tak narůstá číslo, které se jmenuje confirmations většinou v těch klientech. A to je vlastně, jak hluboko v tom blockchainu je. Kdybych já měl velký výpočetní výkon, tak jsem schopen jakoby přepočítat tady na tom obrázku třeba ten blok 7 a narvat tam nějakou jinou transakci. Ale třeba blok 3 už bych asi nepřepočítal tím velkým výpočetním výkonem, protože bych musel vyřešit všechny ty následující bloky. Takže změnit transakci, která je jako dost hluboko, třeba jako 6 bloků dozadu, už jako se dělá blbě, až to nejde. Takže když jakoby převádíš nějakou velkou, když převádíte nějakou velkou částku, tak je lepší počkat třeba 6 bloků, až bude dostatečně hluboko v tom blockchainu ta transakce, aby jí nešlo, aby nějaký útočník nemohl jako vyhodit a dát si tam nějakou jinou. Jak dlouho to trvá v praxi? Blok trvá zhruba 10 minut. To znamená za hodinu? To znamená, za hodinu už máš jako dost velkou jistotu. Aha. Největší blockchain fork, který byl 20 bloků dlouhý. A bylo to kvůli chybě v Berkeley DB, která způsobila,
že jeden můj kamarád vytěžil blok. Ne, Slash vytěžil blok, to je jeden český těžař Bitcoinu a on měl novou verzi klienta, ve kterém už ta chyba byla fixnutá a teď ho dropcastoval, jenže ten blok byl moc velký a ta Berkeley DB se s tím nedokázala vyrovnat v těch starších klientech. Takže, to jako, takže ten blok ty klienti jako řekli, že je neplatnej a těžili si dál někde bokem. A pak jako když se na to přišlo časem po pár blocích, tak jako se to začalo fixovat a ten fork trval asi 20 bloků. Ale to je fakt jako případ, jako, jako kdyby někdo chtěl na tebe útočit, tak jako asi to nebude dělat tak, že jako si od tebe koupí tričko, zaplatí ti jako 0,1 bitcoinu a pak jako těch 0,1 bitcoinu pošle někdo minimum, jo, jako. To mu za to asi nestojí. Takže opravdu jenom při hodně velkých transakcích prostě musíš počkat dost bloků, aby si měl jistotu. Forky si vyřešej, ty drobný si vyřešej sami a ty velký, ten velký fork si vyřešil prostě tak, že lidi, kteří měli toho nového klienta, si stáhli aktualizaci. Co? No ne, oni nakonec udělali to, že řekli, že ten jeden blok je neplatný, protože jim přišlo jednodušší, protože ten nový klient to byla strašně nová verze, kterou měla jenom pár lidí. Tak pro ně bylo jednodušší jako vyřešit, aby ten nový klient těžil kompatibilní. Ano. Ano. A až teprve asi po dvou měsících se jako řeklo, že teď si tedy jako přejde na ten, na ten, na tu správnou verzi. Přišli o ty vytěžené peníze. Potom mu je nějaký hodný dárce jako poslal ze svého. Což je zase takový filozofický problém, jestli by měl jako dárce posílat. Protože to nebylo tak úplně jako z jeho peněz, to bylo, existuje služba, která se jmenuje Bitcoin Faucet, která posílá řádově 0,001 Bitcoinu, když tam jako vyplníš kapču, pro testování a tak dále. A ten Bitcoin Faucet jako poslal ty darovaný Bitcoiny, který měl takhle rozdávat po 0,001 těm lidem, který měli dostat odměnu. Což nevím, jestli jako je dobrý, mi přijde, že spíš ne. Jo, no tak prostě, když je ta síť v takovémhle stavu, že jsou dva bloky s číslem 5, tak jinak dneska už jsme teda od nějakého bloku 230 tisíc. Tohle je jako hodně jako krátký zjednodušení, že jo. Když jsou dva bloky s číslem 5, tak prostě část klientů těží tady a část klientů těží tady. Prostě ty jednotlivý větve těžej. A když jako klienti zjistí, že tadyhle ten, že už je blok 7 a oni jsou teprve na bloku 6, tak tady tu větev zahoděj. A ty transakce vysypou zpátky do sítě a ty se přidají třeba do bloku 8. Takže se to zopakuje. Takže se to celý zopakuje. To je vlastně to, proč teda není jistota, když to ještě v tom aktuálním bloku. To je to, proč není jistota, když to je jeden, dva bloky dozadu, tak se to může změnit. Občas se to stává. Ale jako říkám, většina těch forků je tak jako 1-2. Opravdu to byl jako bug v softwaru, kdy jich bylo 20. No, a teď ještě teda k tomu, jak se bitcoiny tvořejí, takzvaným těžením. Distribuce bitcoinu je vyřešená tak, že když člověk jako vyřeší blok, tak si za odměnu, že ho vyřešil, může do toho bloku přidat extra transakci, která vede odnikud na jeho účet. A má limit, že musí být dneska 25 bitcoinů. Kdyby jako byla větší, tak klienti ten blok nepřijmou. Jo, aby si jako nemohl někdo vyrobit transakci, která jako mu pošle miliardu bitcoinů. A tadyhle ta odměna postupně klesá. Začalo to s 50 bitcoinama a teď právě asi před půl rokem to kleslo na 25. A vlastně to jako klesá po exponenciále, až se výroba nových bitcoinů úplně zastaví. Kdo to určuje ty pravidla? To je hardcoded v tom klientovi. Když byl v roce 2009 vydán prostě ten klient, tak tam jsou na to vrdo tady ty pravidla prostě v tabulkách zakodovaný. Ano. Když si majoritní část sítě rozhodne, že prostě se jí tohle nelíbí a chce to nějak jinak, tak pravděpodobně se to udělá tak, že prostě začne těžit bloky, které jsou nekompatibilní s tím jinou částí sítě a dojde k permanentnímu forku.
a budeš mít něco jako Bitcoin 2. Lidi tady to dělají. Dneska už existují řádově stovky různých Yenda coinů a Oscar coinů a dalších takových věcí. Kde prostě lidi, kteří byli nešťastní z nějaký funkce, z nějaký jako vlastnosti Bitcoinu, si spustili vlastní blockchain. Momentálně asi nejpoužívanější je Litecoin, jako tady z těch alternativních Litecoin, který má nějaký asi 3%, jako ta síť má zhruba 3% toho, co Bitcoin. A ten, má, použí, ten nepoužívá SHA-256, ale jinou hashovací funkci, která nejde moc krakovat na grafikách, takže jakoby nejsou tolik zvýhodnění lidi, kteří mají rychlé grafické karty, ale těží se to na procesorech. A už se tam nedojde teda automaticky k tomu, že když 5% sítě sype nesmysly nekompatibilní, tak se vlastně to převáží automaticky na tu stranu té běžné sítě a jde se dál? Proč k tomu to nedojde? Ještě jednou, promiň. Jakože když si, já bych se pomáhal, že když si olekuju toho klienta, no. Tak většina 96%... No, budou ti odmítat tvý bloky. No. Ale ty si můžeš jako na svém vlastním písečku dál produkovat jako ten bordel, že jo? A když jako vás bude víc, tak vlastně se vytvoří jakoby odnož sítě, která používá tady ty jako jiný bloky. Co když se budou převádět peníze, bys měl začal dělat? No tak to nebude, že jo? Protože ta transakce s týdní odnožení nikdy neskončí v tom bloku z tý druhý odnože. Takže musíš mít něco jako směrárnu mezi těma sítěma. Normálně ve směrárnách koupíš jako tady alternativní měny. No víš, Bitcoin už je prostě moc mainstream, že jo? No, k útokům. Úplně nejčastější útok na Bitcoin, na uživatele Bitcoinu je, že jim prostě někdo ukradne peněženku. V té peněžence jsou soukromí klíče, kterýma se podepisují ty transakce. A kdo má ty soukromí klíče, tak může podepsat transakci a poslat si ty peníze prostě k sobě. Tady ty útoky se teda, jednak jsou teda už i jako červy na Windows, který jako tady to dělají. A občas jako někdo vyhackuje třeba nějakou směrárnu nebo nějaký pool, typicky přes nějakou chybu v administraci serveru nebo přes nějakou chybu ve webové aplikaci nebo tak něco. A vzhledem k tomu, že Bitcoin je stavěný jako anonymní, jak jsem říkal, že každý uživatel má nějakou adresu. Ta adresa je prostě nějaký náhodný řetězec, hash toho jeho klíče. A není prostě nějak zpětá, pokud ten uživatel sám neřekne, tohle je moje adresa, tak se nedá určit, ke který fyzický osoby patří. Takže když prostě někdo tý směrárně něco ukradne a pošle si to na adresu 123 a pocit, tak jako ta směrárna nemá za kým, protože neví, jako kdo tu adresu vlastní. Což jako prostě feature. Prostě chceme, jako, je to síť, která je anonymní. Tak bohužel jako nejde vystupovat ani jako zloděje, že? Protože jsou taky anonymní. No, potom double spend, to je právě ten typ útoku, kdy jako třeba pošlu dvě transakce, které jsou v konfliktu a doufám, že jako třeba jedna k tomu klientovi dorazí dřív a druhá pozdějíc, nebo že jedna se zahrne do nějakého bloku a potom ta druhá transakce třeba bude, že dojde k forku toho blockchainu, ta druhá transakce se dostane do té druhé větve a teď prostě já ty lidi přesvědčím, že jako jeden nebo druhý má třeba jako prodat ty věci a pak jako ten druhý ty peníze mít nebude. Ale to jako není úplně sranda udělat, jo. Musíte to přesně načasovat, musíte to prostě připravit a když ten člověk, od kterého si tu věc kupujete, počkáte v pár bloků, tak jako to jde blbě, až nejde. Jako, no. Botnet. Když má někdo botnet, který má víc než 51% výkonu sítě, tak může jako hlasovat v té sítě, že jo? Kolik má teď botnet slash? Asi 20%. Největší mining pool má 45%. A oni už to jako chtějí omezovat, protože se jako bojí tady toho, že jo? Ano, oni sami to chtějí omezovat, protože se bojí, že tím jako Bitcoin ztratí na důvěryhodnosti, když jako někdo bude mít jako moc výkonu, že jo? Já ještě k těm půlům, jak tady o tom říkám. Protože jeden blok je zhruba jednou za 10 minut, tak když jako těží hodně lidí, tak jako jednou za 10 minut někdo z nich vytěží blok. A teď vám se může stát, že jako rok těžíte, 2 roky těžíte, 3 roky těžíte a prostě žádný blok se zrovna nenašli, protože prostě náhoda je svině.
Takže se lidé združují v takzvaných mining poolech. A to funguje tak, že jako hodně lidí se domluví a těží. A když jeden z nich najde blok, tak si tu odměnu rozdělají. Zase je to nějak jako rozumně zabezpečený, aby se nemohlo stát, že tam ten člověk s tou odměnou odejde. A díky tomu, jako vy máte jistotu, že něco vytěžíte, aspoň trošku vždycky. A nestane se vám, že prostě těžíte 2 roky a ještě jste nenašli ani jeden blok. No, samozřejmě kreknutí té kryptografie, která je zatím, by znamenala, že si každý může jako generovat, že si každý může jako třeba jsou ECZSA, tak může prostě, že by z toho veřejného klíče mohl třeba jako vyderivovat soukromě a podepsat si nějakou transakci, tak to by jako bylo nepěkný. A kdyby se někdo rozhodl tu síť cenzurovat, tak je tady to. Bitcoin funguje přes Tor. Většina klientů má přímo možnost jako zapnout, používej SOX proxy z Toru. Je to náročný na toky, když jsme u toho, hodně to kecá? No, jeden blok má zhruba 0.5 megabajtu, kolik má blok. A ještě jako způsob se teda komunikují, jestli to broadcastuje, to je jako peer-to-peer síť a ten broadcast je implementovaný, ne, že by to byl jako IP broadcast, že jo. Ale to prostě ty... prostě předej to každým, koho znáš a ještě to nemá. Bloky jsou řádově jako 100 kilobajtů. Za 10 minut potřebuješ 100 kilobajtů. Plus trošku nějaká režim, co? Blockchain už má asi 8. Já nevím, já už ho prostě od té doby, co to jako přerostlo přes gigabajt, tak to nedržím. Existují klienti, který jsou takzvaný chainless. A funguje to tak, že vy si nedržíte jako ten blockchain sami, ale připojíte se k nějakému serveru, kde jako ten blockchain je. A teď jako toho serveru se umíte ptát, jako řekni mi, kolik je na téhle adrese, že jo. Tak jako nevýhoda je, že ten server vám může kecat. A jako pokud máte tolik bitcoinů jako já, tak jako asi vás nemůžou ukrást na moc peněz, jo. A... Kolik máš? Tak chce přes jeden. Blockchain bude růst. Do nekonečna ne, do nekonečna přijde na to. Momentálně, když je ten protokol tak, jak je, tak by rostl do nekonečna. Ale v okamžiku, kdy už nějaká ta transakce bude jako utracená, tak se nemusí v tom blockchainu držet. Takže vy, když bude jako těch transakcí utracených takhle víc, vy můžete celou tu větev v tom bloku vyškrtnout. Děje se to? Neděje, není to implementovaný. Předpokládám, že až to přeroste jako přes terabyte, tak to asi bude implementované. A pak ještě můžete třeba prohlásit, že jako platí jenom dá se platit jenom s těma bitcoinama, které byly použitý, já nevím, v posledních 100 000 blocích. Takže vy můžete držet jenom posledních 100 000 bloků. A nevýhoda teda je, že lidi, kteří jako mají bitcoin někde v kasičce, budou muset každý 100 000 bloků, což jsou asi 2-3 roky, prostě přeposlat. Ale ušetří se tím, že nemusíte držet celou transakční historii. Samozřejmě, buď dokonce na tu stejnou adresu, což je asi jako nesmysl. Nebo do jiný peněženky, jo, na tu stejnou taky. Čili, že by klient jednou zákup udělal prostě smyčku a... Jo, ale když už tu smyčku děláš, je dobrý poslat na jinou adresu, protože tím získáváš tam nenbytě. A to znamená, v tu chvíli by se vyčistil ten blockchain od bordelu, ke kterým už nikdo stejně nemá klíče. Ano, třeba. Tyhle věci by přesně se vyčistil. Tak, a já potom chci tady provozovat, zjistil jsem, že jako máme nějak víc času, než jsem předpokládal, takže ještě se tady k tomu jako dostanu teď. Ale jinak, když tak jako ve foaje nebo večer v hospodě, se můžeme pobavit o tady těch věcech. Jako třeba, jak je možné vlastně půlku bitcoinu, jak jsou vlastně ty transakce implementované, aby šlo bitcoin dělit na skoro nekonečně mnoho částí. Nebo proč v síti jsou občas potřeba transakční poplatky. Nebo jak probíhá těžba bitcoinu. Nebo nějaký ty transakce ohledně s těma skriptama, jak se dá naskriptovat třeba něco jako escrow, neboli bezpečná úschovna. Proč nepoužívat oficiálního klienta, to už jsem řekl, když nechcete držet 10 giga blockchainu. A nevadí vám, že jako server vám může kecat a tím vlastně na vás může majitel toho serveru pustit jako double spend attack. Poskytuje. A kde se za bitcoiny můžete najíst?
když si nechcete kouvat, tak na Silk Road, že? A přijďte se podívat do Brumlabu. Nemusíte čekat, až bude nějaký Bitcoin seminář, který by vás zhodl tak jednou za půl roku. Můžete přijít jen tak. No, takže teď se chcete, jestli jsou nějaký dotazy? Ano. Já se chci zeptat, jaká je teda, jak se těžit Bitcoiny v minulosti a hlavně jak dnes? Tak, ta první verze klienta, ty hashe počítá na CPUčku. Což znamená, že jako běžný procesor dá tak jako 1-2 mega hashe za vteřinu. Potom přišly grafické karty, ty dají jako třeba 500 mega hashů za vteřinu. A teďkonc postupně jsou ASICy, jo, pak byly ještě FPGAčka, ale ty se moc nerozšířily, protože je to drahý a není to zase tolik výhodnější než ty grafiky. A teďkonc jako několik firm postupně vyrobilo ASICy, což jsou přímo jako obvody, integrovaný, zakázkový, který má přímo v tom křemíku na tvrdo zadrátovanou šar 256. Ano? Máte dneska dobu USB, co jsi ukazoval na Linux, byl to nakonec skam, nebo to opravdu se vyjádělo? Nepamatuju si, kterou přesně desku jsem tam ukazoval, ale už několik těch ASICů je v provozu a jako i jsou lidi, kteří to jako mají doma. Pár jich bylo scam, ale pár už jich existuje normálně, jako že se dají koupit. A jaký to má výkon a kolik to stojí? Má to výkon řádově jako desítky gigahashů. Je to limitovaný jenom tím, kolik do toho jako naleží elektřiny. Má to. Ty malý jako jsou napájení z USBčka, ty velký mají třeba 2 kW. Ale má to výkon jako třeba, já nevím, 20 na současný sítě, jedna ta 2 kW věc. Cena řádově asi 1 000 000 korun to stojí. Tadyhle ta firma to vyrábí. Takhle to vypadá. Takhle to topí. Úplně stejně jako ta žlutá věc. A takhle to stojí. No. Můžete si spočítat, nebo jsou na to i webové kalkulačky, jestli se vám to vyplatí nebo nevyplatí při nějaké ceně elektřiny. No? Většinou, když platíš elektřiny, tak se ti to nevyplatí. Ale pokud máte nějakou jako možnost, jako kde je flat rate, tak tam se vám to většinou vyplatí. Osobně teda netěžím. Těžili jsme asi týden jen tak experimentálně před 3 rokama na CPUčku, jenom aby jsme si to zkusili s kamarádem a mám od té doby, to jsem získal 0,0011 Bitcoinu. A pak jsem si teda jeden Bitcoin koupil. Těžil jsem v půlu samozřejmě. Protože na CPUčku bych jako blok nenašel, jako v tomhle století většinou, teda asi. Největší pravděpodobností, že jo. Ale v tom půlu prostě máš jistotu, že když jako aspoň trošku těžíš, tak jako těch 0,0011 dostaneš, protože ty tam jako submituješ, že jako fakt těžíš a když někdo najde blok, tak jako se rozdělí v poměru výpočetního výkonu, který ty máš sice jako malej, ale jako aspoň 0,0 něco. Dostaneš za snahu. Ano. Jak je to s tou anonymitou? Když jsou v tom souboru všechny transakce za celou dobu, tak já přece můžu vystopovat, z jaký adresy ty peníze na jakou šly a dřív nebo později z ty ano. peníze dojí. Vy si můžete zjistit třeba, i to má webový ksicht, takže jako existuje třeba takováhle stránka, jo, blockexplorer.com a ta druhá věc, která je taková víc javascriptová, je blockchain.info. A tam si jako můžete, tam to má webový ksicht jako k tomu blockchainu. Tak jako, když se podíváte třeba na adresu jednoho nejmenovaného pražského hackerspaceu, tadyhle to funguje tak, že jako někdo by bruteforceoval klíč tak, aby na začátku měl jedna brumlap. Jmenuje se to Vanity Address Generation, kdybyste to někdo hledali. A tady prostě máte jako log transakcí, že jo? Tak jako, a teď tady vidíte prostě, že tady prostě tahle adresa nám poslala 0,1. Teďkonc jako, tyhle adresy nám poslaly 0,32 a tak dále a tak dále. No, tak a teďkonc jako... Proč ty byly tři adresy stejný? To je dobrá otázka.
Přiznám se, že teď nevím. A nevím. Zjistím někdy. Ale to tu. Nevím, proč tam jsou. Ne, to je receipt, že jo. Jo, takhle. Ne, tady je receipt, že jo. Jo, očividně jako narostl balance, tak jako možná to znamená, že nám jako poslali... No to zase jako pak tady nevycházejí ty čísla, že jo? Hej, tak to nevím. Ale prostě jako tady vidíte prostě jako ledger je účetní kniha, to jsem si našel ve slovku. Tady vidíte jako prostě, v kterém bloku, tady jsou jako timestampy, kdy prostě, jaká adresa, co tam poslala a kolik. A naopak potom tady, jako když ty peníze jako se začaly vyplácet, tak jako komu co poslali. A teď jako... Můžete to zkusit, no, jako jsou na to tooly, kde jako se vám to zobrazí jako graf, třeba je to nějaký takový jako fancy GUI. A teď prostě jako v tom výšku si můžete klikat a když třeba zjistíte, že tohle jako jedna Brnlab, že jo, tak jako to je Brnlab. A teď jako můžete jít do Brnlabu a zeptat se člověka, který tam jako vládne tím soukromým klíčem, ty jo, komu si posílal tady, já nevím, 28. ledna 0,1 Bitcoinu. A on vám třeba jako řekne tu identitu tady adresy. A teď vy zase jdete jako za touhle adresou, pokud to třeba není na Novém Zélandu. A taky se jako toho člověka zeptáte. Takže takhle postupně tu sociální síť můžete rekonstruovat, ale jako narůstá to dost rychle, jako ty vazby, které musíte jako vyřešit a těch adres je jako taky hodně a občas se s váma někdo odmít nebavit. No jo, ale kdyby někdo třeba šel hodnou 2 miliony. No řekni to, co jsi říkal o tom Slashovi, že máš na svojí peněžence... To jsem si dělal legraci. Ale to je dobrý příklad, který to vysvětluje, v čem je problém, že jo? Jo takhle, tamto. Já myslel tu urban legend, kterou tady šířím. Ne, jo tamto. No ano, dneska, když už se jako podíváš, že jo? Asi před 2 rokama operátorovi českého půlu Slashovi ukradli 3100 bitcoinů. Což jako při dnešních cenách bitcoinu je jako kolem 5-6 milionů korun. Je dost. Ale vzhledem k tomu, jak ty bitcoiny jako půjde v tom sítí, tak dneska jako každý druhý člověk má v peněžence prostě nějaký bitcoiny, který z části prošly nějakou adresou, na který taky jako byly kradený bitcoiny. Takže si třeba můžeš spočítat, že jako když třeba já mám nějaký bitcoiny, tak jakože jsou ze 2% kontaminovaný tady těma kradenýma bitcoinama. No a teď já jako můžu zjistit, že jako ty kontaminovaný bitcoiny přišly z nějaký adresy, kde jako byly kontaminovaný třeba 3%. Tak jako můžu jít za tím člověkem. A teď jako on mi řekne, že to dostal z téhle adresy, kde je to kontaminovaný 5%. A takhle jako po čase se mi se jako časem dostanu třeba k nějaký jako anonymní jako pražce bitcoinů, která už mi to jako neřekne. Jo, to taky můžu říct. Existují pračky bitcoinů, kam jak, že jako se hodně lidí sejde, jako pošle tam bitcoiny, teď jako se tím zatočí a teď jako se ty bitcoiny rozdají náhodným pořadí zpátky. Takže takhle se pak stane, že jako každý má třeba jako 1% kontaminovaných bitcoinů, ale tak jako to nic neznamená, že jo. A když jako potom jdeš, tak jako prostě se dostaneš k pračce a to jako ti to neřekne, protože to neví. Dokonce existuje protokol pro decentralizovaný mixování bitcoinů. Je to ve zdrojích té prezentace, jo, tadyhle jako další čtení. Když si stáhnete to PDF, tak si jako ty možno můžete i proklikat, aby se to nemuseli přepisovat. Tak tadyhle jako v tom posledním, Secure Multiparty Bitcoin Anonymization, je pomocí, jak jsou takový ty různý protokoly, jako večeřící filozofové, nebo socialist millionaire, nebo tak něco. Tak jako, já jsem to studoval, musím konstatovat, že je to komplikované. Je to prostě kryptografický protokol, který zajišťuje, že ta pračka nemůže s těma penězma zhrnout. A funguje to nějak tak, že, jako ty bit, že se jako ty bitcoiny někam pošlo, teď si to nějak jako jak jsou takový ty peer-to-peer sorting, že se to prostě jako nějak seřadit a pak se to jako zase rozdistribuje zpátky. No a tady to je Wiki o bitcoinu a je tam hodně stránek a to jako doporučuji přečíst. Případně zhruba to, co jsem teď říkal v té přednášce, je tadyhle v tom článku, který jsem napsal. Kde se to dá koupit? Bitcoiny? Buď existují směnárny, kam pošleš jako z účtu normálně jako třeba eura. Známá je směnárna Mt. Gox.
jaký doklady a co všechno. To ano, oni většinou ty směnárny chtějí doklady. Pak ještě existuje BTCE něco, tuším, Bitcoin Europe nebo tak nějak, kam se dají posílat přímo jako z eurovýho účtu a je to tam jako hned, že jo, Manbox je v Japonsku. A ještě teď se jako proti ním USA jako je žaluje, že jo, tak tam jako to trošku vázne ten bankovní styk. Ale na BTCE ty má jako účet někde v Evropské unii a dá se tam jako posílat prostě jako rovnou eura. A nebo úplně nejjednodušší je najít si local bitcoins. Kde prostě, ono tady pomocí GeoIP jako uhádne, kde se ten člověk nachází. A teď jako tady, když jako vidíte tuhle adresu, což je jako shodou okolností adresa Brnlabu, tak jako tam nějaký paskiv jako prodává bitcoiny. Takže prostě přijdete do Brnlabu, potkáte paskyho, dáte mu jako peníze a on vám pošle bitcoiny. Což je takový asi jako nejjednodušší, protože člověk nemusí jako posílat po internetu někam bankovním převodem, kdo ví co, a řešit takovéhle věci. Zase jako blbě se s tím spekuluje, protože nemůžete jako prodávat jako hned. No. Kde se dá najít za bitcoiny? Co? V Brmaru. Co je to Brmar? Dobře, tak co je to Brmar? Poblíž stanice metra Vltavská je takové míst, takový polosklep, kde se scházejí takový divní lidi, kteří jako třeba se vrtají do elektroniky, do počítačů a dělají tam spolu různý šílený projekty, jako laserový projektory a mikroskopy a kvadkoptéry a spolu. A Brmbar je jako takový systém, který jako v Brmbaru, v Brmlabu řeší jako stocking jídla. Že si tam můžete jako koupit prostě jídlo a dá se platit bitcoinama. No. A určitě někdy přijďte se podívat. No. Jo, menší než jeden bitcoin, ano. Ta transakce. Jaj, super. Ta transakce může vypadat, vypadá nějak tak, že má nějaký inputy. Input. A nějaký jako output. A těch outputů jako může mít taky víc. Takže já když vyrábím transakci, tak jako řeknu, že tam posílám jako z těhle účtu a z tohohle účtu. A teď konci jako naopak zase jako na tento účet posílám tolik a sám sobě zpátky posílám tolik. A to jako float to číslo. Takže jako, nebo není to, no je to fixed point číslo, ale prostě jako má hodně desetinných míst. Takže já můžu jako říct, že prostě sám mám účet, na který mám 2 bitcoiny a 3 bitcoiny a 34 bitcoinů. A Pepovi pošlu 6,28 tady z toho všeho a zpátky si pošlu 1,76. A všimněte si, že to nevychází, chybí tam 0,1 bitcoinu. Ten obrázek je z doby, ještě bitcoin byl levnej, takže 0,1 bitcoinu jako nebylo 300 korun, ale jako 3 koruny. A tomu ten rozdíl je transakční poplatek a ten, kdo vytěží blok, si ho může nechat. Slouží to jako motivace pro to, aby lidi těžili bloky. Poté, co přestane padat ta odměna. A taky to slouží jako prevence proti dostupu, protože když začne jako někdo tu síť dosovat, tak prostě lidi, co těží, řeknou, že odmítají těžit, odmítají zahrnovat do bloku transakce, který mají nulový transakční poplatek. Takže ten, kdo dosuje, se nedoplatí na transakčních poplatcích a přestane dosovat. Ale to teď ještě není, ne? No, tvrdí se, neskoušel jsem to, ani jsem se nedíval, jako jak to v té síti vypadá, že když pošleš transakci, která má transakční poplatek 0, tak to trvá strašně dlouho, jako třeba půl dne nebo tak, než ti někdo zahrne do bloku. Momentálně je to v tom protokolu tak, že ten blok má jako, že když klient jako vyrábí blok, nebo když miner vyrábí blok, tak jako má tam, já nevím, 100 kilobajtů vyhrazený pro transakce, které jsou zadarmo, a pak jako ten zbytek už je pro transakce, které jsou za prachy. A když jako těch 100 kilobajtů už je zaplněných, tak ti další transakci nevezme a musíš počkat na další blok, ve kterém třeba bude volno. Takže prostě se tvoří fronta transakcí, které mají nulový transakční poplatek. A
postupně se jako zahrnujou do bloku, ale trvá to. No. Ten transakční poplatek bývá typicky kolik? 0,1 je strašně moc. No, dřív to bylo jako 0,1, že jo? Když jako Bitcoin nestál 2000, ale jako 20 korun nebo 2 koruny. Teďkon zbývá tak jako 1 mili Bitcoin, tuším. Jako ty si ho můžeš nastavit, ale ty klienti mají default nějaký doporučený. Jo, no tak jako ostatně jo, mně se to tady neto. Když dám jako, jo, když dám jako amount jako třeba 1, tak mi to doporučí poplatek. Samozřejmě já ho můžu přepsat na jiný, že jo. Teď mi to doporučilo 4 mili bitcoiny, což je jako podle mě docela dost. Ale jaký bitcoin je docela dost je? No, no říkám, že 4 mili bitcoiny je docela dost, kolik to je? Asi 12 korun dneska, že jo. Mili bitcoiny asi 2,50. Takže teď mi to doporučilo jako transakční poplatek 10 korun. Což je jako dost. No, je, no, no, jasně, no. No, ale ono správně by se jako, ono jako správně je to podle velikosti té transakce. Jako tomu, jako tam je celkem jedno, jestli té transakce jako číslo 0,1, co se převádí, nebo jako 100 000, jo. Tam jde o to, že když máš jako transakci, která má hodně inputů a hodně outputů, a ještě třeba se to vevnitř nějak mixuje, nebo tam jsou přilepeny nějaký další data, třeba ten skript, co, tak, je, tak ona pak je velká. Normální transakce má třeba 400 bytů. A když jako to má hodně inputů, hodně outputů, tak to má jako přes kilobyte. A tam potom se mají hlavně právě ty transakční poplatky. Ještě ne, no? No právě kvůli tomu, že on si stáhne celý ten blockchain a to zabere jako 10 giga. A taky je to jako pomalý třeba, protože to táhá ten blockchain. Takže třeba existuje klient Electrum, který jako netahá celý blockchain, ale zase jako věří serveru. Tady se prostě zadá adresa serveru, kterým jako věříš. Ne, že by ten server přímo jako měl přístup k bytovým privátním klíčům, ale on ti může kecat, a takže majitel toho serveru na tebe ti může jako říct, že máš nějaký peníze, který nemáš, a ty na základě toho třeba jako někomu něco dáš, nějaký předmět, protože si myslí, že si ho od tebe koupil, a on si ho nekoupil, protože jenom ti kecá, že ty peníze musí. Můžeš. Doporučuje SSDčko na to, protože to hodně jako v té databázi zjistuje. Ale jo. Mobilní klienti buď používají tu Electrum, nebo existují třeba taky jako webové peněženky, které bych velmi nedoporučoval použít, protože majitel toho serveru většinou jako na vás může útočit potom jako jedním způsobem, nejenom že vám kecá, že máte nějaký peníze, které nemáte, ale že jako i vás jako, o ně může přímo krást. Ale jako z toho webové peněženky. A to Electrum teda napsal pro Androida, jo? Electrum nevím, jestli je pro Androida, ale jsou i klienti pro Androida. Electrum je v Pythonu. Takže jestli na Cyanogenu pustíš Python, tak asi jo. No? Je žádoucí používat, ale zase ne, jako když máš jako GPRS, protože to akorát jako zpomaluješ. No? Ty jste měl uvedený těch serverů víc, umíte nějakým způsobem řešit třeba nějaké větší nový serverů? Hele, Electrum asi ne, ale Multibit by to mohl umět. Respektive něco jako Electrum, ještě Multibit, který používá trošičku jiný protokol. A ten používá ne, že by jako slepě tomu serveru věřil, ale i si od toho serveru nechá poslat třeba jako hlavičky těch bloků. A potom třeba jednotu větev toho stromu vždycky jako. A tím jako ověřuje, že ten server jako úplně nekecá. Takže ten by to mohl umět. Ale Multibit je tuším v Javě a já jsem si prostě nainstaloval Electrum. No, to se nám Existuje stránka, kde je to krásně popsaný. Tadyhle ta, na té wiki bitcoiní, kontrakt se to jmenuje. A oni tady mají třeba jako depozit. Že třeba jsi provozovatel nějakého fóra a teď jako ti tam lezou spameři. Takže ty řekneš, že kdo chce mít jako, kdo chce k tobě na fóru přispívat příspěvky, tak ti musí dát do zástavy 0,1 bitcoinu. Takže když jako spameři si začnou registrovat účty, tak jako jim rozhodují Bitcoin. Že? Ale normálně bys to řešil tak, že ten člověk ti jako 0,1 Bitcoinu pošle. A když pak jako účet zruší,
tak ty bys mu tu zástavu měl jako vrátit. Jenže teď jako jsou lidi, kteří by třeba jako s těma teďka nemám utekli. Takže se udělá skript, ve kterém se píše. Tenhle 0,1 bitcoinu se posílá na tuto adresu, ale budou tam jenom do bloku číslo 300 000. Potom se pošlou zpátky na tuhle adresu. A tím jako ty si vyrobil zástavu, která je časově pomocí čísla bloku, jak jsem říkal, blok je zhruba jenom za 10 minut, takže se dá jako predikovat, za jak dlouho bude blok číslo 2, 3. A současně se nemůže stát, že jako ti majitel toho fora z toho zástavu uteče. Protože je tam natvrdo napsaný, že ta zástava se vrací na tuhle adresu a nikam jinam. Nebo se říkal jako příklad, to se mi líbilo, sbírky, jako na Kickstarteru. Sbírky, ano, jako na Kickstarteru, ano. Ano, pokud se do toho a toho bloku vybere na tento adresu tolik a tolik peněz, pak se pošlou tomuhle člověku z Kickstarteru a pokud se nevyberou, tak se vrátí zpátky lidem. Pak tady mají nějaké poskytování Wi-Fi, jakože máte takovou tu Wi-Fi, kde prostě, já nevím, že tam platíte třeba jako 0,001 bitcoinu za 10 minut a teď jak vyřešit, abyste nemuseli každý 10 minut posílat novou transakci. Nebo nějaký takový jako směny, jo, escrow. Potom jsem dokonce si ublognul. Escrow funguje tak, že když vy jako kupujete něco na Silk Roadu a teď jako nevěříte tomu člověku, on nevěří vám, tak jako, když by vám to poslal na dobírku, tak on zaplatí za dobírku a vy jako tu zásilku nepřevezmete a se vrátí zpátky. A vy jste jako, jako zaplatil za dobírku, což je blbý. Nebo mu zaplatíte předem, ale pak vám on zase třeba jako nic nepošle, což je taky blbý. Takže oba dva dají peníze do zástavy. Tady je pak ten protokol jako popsaný chytřejc. Oba dva dají peníze do zástavy. Až v okamžiku, kdy se ta transakce jako dokončí, tak se ty peníze z té zástavy uvolní. No, pak to má nějaký bugy. Jo, vy jste asi čtete, že jo? Když tak si to otevřete na svých bovných prvničečí. Já tam chci dát ten titulek, aby bylo vidět, jako co hledat, když to chcete najít ten článek. Protože ta úplně je dlouhá. A co všechno jde napsat do těch skriptů? No, jako nejde napsat důležitá věc, nejde napsat nekonečný cyklus. Není to autorikovský kompletní. Takže do těch skriptů umíte nějaký podmínky a nějaký takové věci, prostě podmínky, nějaké podepisování a takové věci, no. Protože jako každá transakce s tím skriptem musí být mnohonásobně náročnější na zpracování než bez něj. No, proto je ten skript úmyslně omezený, aby tam nešli třeba dělat cykly. Jo. Ale ano, hodní lidé v dobách, kdy ještě jako Bitcoin začínal vyrobit transakci, která měla asi 100 kilobajtů, a byl tam jako nový skript. Tak potom jako samozřejmě tehdy ta síť na to nebyla připravená, tak pak jako toho klienta fixli, aby jako na to nekrešnul. Můžeš, ale jsou to heuristické křivky s dílkou klíče hodně. Ale jestli víte, u DSAčka musíte mít jako náhodnou, prostě pro každý ten podpis musíte mít nějakou náhodnou takovou tu věc. Si to, Ježíš, si, no já nevím, prostě DSA útok, já nejsem kryptolog, nevím takhle z hlavy. Byla potom hezká prezentace na CCCčku, jak hackli PlayStation 3. Ale tak pomocí toho asi dokážete najít to PDFko. Já ho když tak pak někam jako přilepím k té prezentaci. A když prostě podepisujete DSAčkem, tak pro každý ten podpis potřebujete mít náhodný seed, jako náhodnou nějakou hodnotu, která se nesmí opakovat pro dva podpisy. Když najdete dva podpisy, které byly vytvořeny stejným klíčem a se stejnou touhle náhodnou hodnotou, tak z toho dokážete odvodit ten soukromý klíč. Tak tohle už se jako v těch blocích párkrát našlo, protože někdo jako si generoval adresy a měl blbý náhodný generátor, nebo někdo generoval transakce a měl blbý náhodný generátor. Ale jako ty částky, které tam byly, byly minimální. Jsou čtyři. Ne. Ne, co? To je generátor. Čtyři. To byste já. Aha. Asi tohle to bylo.
pokládám. Když tak se ptejte ještě rychle, já rychle stáhnu ty slidy a řeknu vám, jestli je to ono. Jo, bylo to tohle PDF-ko. Tady je to někde popsané. Tady někde ke konci. Když tak ještě vyrobte nějakou otázku, já to mezi tím tady najdu. Nebo že by to nebylo v tomhle. Je to tady. Tohle PDF, co teď mám otevřený, si chcete přečíst, když si chcete zjistit, jestli chcete vidět něco o tom DSAčku. Asi teda. Jo, ano, tohle přesně. Tadyhle je to matematicky popsaný, jak funguje DSAčko. A tady, jak z toho potom odvíjí ten klíč, když jako ta náhodná hodnota je stejná. Takhle se to PDF jmenuje. No. Ale v RSAčku tenhle problém není. RSAčku takhle nefunguje, ale teď používá DSAčku, protože má kratší klíče a tudíž je datově úspornější. Respektive jako ECDSA, který má taky tuhle vlastnost, že musíte mít tu hodnotu náhodnou a ještě k tomu má mnohem kratší klíče než RSAčku při stejné bezpečnosti. Já jsem tady úplně v tom článku SSH pojmenoval, jako, že ECDSA nějak jako výkonnější. Jo, tady je nějak rychlejší, já nevím, ale... Ne, tak není. Není, jo. Tak jo.